Hezký den všem. S velkou radostí vítám ve studiu našeho milovaného Davídka. Ahoj, Děkuju Petře. Moc, Alžbě, jsem se těšil na setkání s vámi. A lidé se těšili na tebe a na tvé léčitelské schopnosti a vyprávění, co všechno zažíváš a jak to všechno vidíš. Jo, tak takže buď u nás vítám. Děkuju. Akorát na začátku se chci omluvit, protože mi přichází obrovské množství e-mailů, SMSek a nejsem schopný zkrátka odpovědět. Jo, ale snažím se to všechno přečíst, ale nejsem schopný odpovědět. Teď pak mi píšou, že jsem nafoukaný, namyšlený, no já jsem zkrátka jsem takovej už. nejsem schopný odpovědět. Já vůbec tě obdivuji, jak to všechno zvládáš. Ty pracuješ od rána brzkýho do večera. No, jo. Vlastně nemáš vůbec pohyb, pořád jenom sedíš, radíš, pomáháš, léčíš. Sedím v autě nebo sedím v ordinaci. Takže a kdybys jako měl ještě vyřizovat poštu? No. Když potom padneš po posledním človíčkovi, padneš do postele, viď? No. Nejdřív do lednice a pak do postele, viď? Do lednice, do sprchy a spát. Ale snažím se, mě ty energie jako neškodí, jo, co tahám z těch lidí. Já jsem průchozí, ale samozřejmě ty psychické energie z těch lidí, jak blčí, naříká, jak ti mají starosti, tak to se mě dotýká a já pak potřebuju se toho zbavit. Jo. No a to řeším humorem. Jo, že si potom pustím nějakou legraci, jo, večer, třeba ještě i brvě ve 3 hodiny a tím to zmizí, zasněju se a je to. Ale to je krásná medicína, to by měl dělat každý. Tak a to právě je problém, protože ty lidi se už dneska ani pořádně neumí smát. A opravdu tu legraci už neudělají. Mm-hmm. Problém je s rodinou, práci, složenky a už řeší jenom to. A oni se už ani neusmíjí, ani pořádně už neumí žít. Jo. No a co pane, jedete na dovolenou? Jo, jedeme. A moc se netěšíte, co? Ale jo. Tak jo, takovýmhle stylem jako. Jdem na dovolenou, do moře vykoupem se pořádně. oni neumí prožívat ty věci. Ale jo, tak nevím, co ten pán takhle žije jako. Řekni mi ještě, jaký styl humoru ty nejradši používáš, nebo máš, prostě na co si nejvíc pouštíš? Jaký videa si pouštíš? Jo, takhle. No, já si pouštím Izera. Jo, to věřím, že ho máš rád, že to je tvoje krevní skupina. Izer, protože... On je takový zemitější, lidovej. Tak, ano, lidovej a on to řekne tak, jak to je. Mm-hmm. A ten konec nikdy nečekáš, takže to ten mě opravdu bavil. A on opravdu ten Izer i léčí ty lidi, jo? Tím smíchem, opravdu léčí. Jo? A nejenom, že je léčí, ale on je rozsvícuje tím... Když se někdo směje, tak svítíš a když děláš humor, tak svítíš taky. Jo. Já se snažím být příkladem těm lidem, když jdou ke mně. Mnozí se i mě bojí, že jsem nějaký třeba čaroděj. Neví, co mají čekat, tak taky jim žiju v těch ordinaci nebo já rozesměju, aby ten život byl trošku lepší. Já se snažím jako s tím repováním, nechceš nám ještě, když začneme něco vážnější vyprávět, tak si starou babičku učil repovat. Jo. No, to byla starší paní 70-letá a stěžovala si, že má neustálé problémy se sousedkou. A ona říká, já už ji nesnáším, já jdu k ní takhle a chci jí dát facku. Říkám, paní, neperte se, to vůbec jako nedělejte. A co mám dělat, Říkám, tak běžte k ní a zarepujte ji. Ona, co? No zarepujte, jako to myslíte, jako to je to zpívání, jako jak se mluví, no to je ono. A jak to mám udělat? Já říkám, no, normálně začít těma rukama hodně. Podívej se na sebe, jak ty si hádavá z našeho domu, už ti každý nadává. Ty nejsi jenom obyčejná obchodnice z jídlu, ty jsi taky, nejsi vůbec jídlu. Jo, a otočte se a běžte. A ona zůstane v úžasu a teď si bude myslet o vás, že jste třeba zpěvačka. Získáte respekt, jo, přestane mám nadávat. Nebo řekni, že jste blázen a blázni můžou být nebezpečný, tak blázen radši nechá na pokoji, rozumíte? Ale neperte se hlavně. Když vidím důchodky, nějak tam rypuje. Právě. Oni i pravda, že to někdy nikdo nepochopí, že se dělám legraci. No. A tak řeknu, paní, to byla legrace, jo, že jim to musím říct, aby nemysleli opravdu, že léčitele radím, aby repoval jako. Hele, ale třeba zrovna by z toho vyléčilo, z toho hněvu. Věřím. A zrovna by to ten vztah napravilo. No. Já takovouhle bláznovinu. Mohlo by to být a bylo by to něco úplně jiného, než to, co by ta sousedka čekala. Já vždycky říkám, jak to říkal Kristus, přemáhejte zlo dobrem. Lidi se neumí bránit dobru.
To znamená, že kdyby ta paní, tady ta starší, šla za ní a řekla by jí, paní Čermáková, víte, já vás mám ráda a já si vás vážím, já jsem si vás obdivovala, ty schody, jak jste tady měla, já jsem říkala, to je úžasná, ale teď vy jste mě pomluvila, to se mě dost dotklo a jako docela mě to bolí a mrzí. Jo. A nechám jí být a dívám se jí do očí a tady teď budu říkat a odejdu. A ta ženská, kdyby, dneska to je tak, že ona má být nadá, vy ještě víc ona a pak si jdou do vlasu. Ale proti tady tomu ta ženská se neumí bránit. A bude vytírat nebo zametat, že mě měla ráda, ježišmarja, to jsem přehnala. Pak mě to nálebí, že jsem skvělá, že mě tě schovit. To jsem říkat neměla. Toho se skvělátka nezbaví. Jo? Takže to je to, co říkal Kristus, že má hejte zlo dobrem. A takhle to skvělátka dělat. Prvně ještě jsem chtěl říct, že duše člověka se zrodila na tady tu planetu a do našeho těla, aby se naučila největší umění, nebo jedno z největších umění, a to je naučit se diplomaticky mluvit. Kdo umí diplomaticky mluvit, tak dostane všechno. Protože mluvení není jenom, že ty slova, ale mimika a důraz, že jo. Mimika a jakým tónem to řeknu, ten tón, no. K té diplomacii potřebuješ taky hodně srdíčka, víš, že prostě vyvažuješ ty obrovské různorodosti těch lidí, že diplomat prostě jako se překlene nad tu obrovskou různorodost a neřeší, jestli je ten takový nebo onaký, prostě snaží se, aby to bylo v nějaký harmonii, rovnováze, ta komunikace. A taky prostě ego. Diplomat. O co jde vlastně? Ano. Jo, jestli, já třeba, ženská říká, že manžel se s ní hádá kvůli drobnostem třeba, jo. Žijou doma dva a největší hádky jsou kvůli drobnostem. To je pravda. A kdyby to kam směla tu propisku tady, jak ležela včera. Já jsem ti ale říkal, prosím tě, když jsme tady jenom dva, já jsem měla, tak si musela ty. A takhle kvůli takové drobnosti ty lidi se hádají, jo. No. Když a proč to vlastně dělají? Přemýšlel jsi někdy nad tím? Ego. Proč takhle vlastně si ztrácí energii tím? No to ale oni si nebudou. A ničí vztah, že jo? Každá malá kritika, ta drobná kritika, vlastně definitivně ničí ten vztah, úplně zamořuje ten vztah. No přesně tak. Proto někdy, když jako mám toho hodně, na poslední chvíli spěchám a teď ta manželka něco po mně chce a já třeba někdy zvíčím, vlastně já už spěchám, nechtě bejt. Taky tě miluju, lásko, a tím je moc blbý konec. Jako. Ano, přesně. A takhle by to mělo být? A nebo říkám těm ženským, když ten chlap tam řve, tak říct, miluješ mě? Nebo ti jde o tvoje ego? Tak jestli ti jde o tvoje ego, tak se hádej dál, jestli mě miluješ, tak přestaneš. Jo? Třeba takhle to říct. Já řekl jsi to hezky, je v tomto ego, které potřebuje si dělat dobře, viď? Proto kritizuje. No, protože on osočí manželku, manželka nechce vypadat, že je hloupá před manželem, tak se bude bránit a ten se to nechá líbit a už je zle. Kvůli drobnostem. Takže drobnosti zahodit a řešit pouze důležité věci, které se lidi bojí, jenom mají z toho respekt. To je i k tomu léčení, aby byli lidi zdraví, je zapotřebí. A aby byly dobrý vztahy. A teď nám pověz, s čím teď nejčastěji lidi k tobě chodí? Co se teď jako nejčastěji projevuje? No, za nemoce nebo příkoří? Jo, já už jsem to takhle jednou říkal, ale je to za prvé psychika. Lidi mají velký psychický problémy z toho ty sociální věci a ekologické věci třeba a taky vnímají, že se něco musí stát. Jo. Peníze nemají a tak, takže... Cítí tlaky na sobě. Obrovský tlaky. Ono to tak je, že opravdu jsem z těch různých brán proudí teďka vyšší energie, který lidi těžce zvládají. Ano, přesně. A pro tady ten rok vlastně, a pro ten další rok nás čekají obrovský tlaky, jak říkal Kristus, že oddělí ovce od kozu a zrno od plevelu, tak hlavně tohle to se bude dít. Jo. Lidi začnou mít obrovský problémy vztahový, a nejenom partnerský, ale obchodní, klientský, kamarádský, různý vztahy. A bude se oddělovat zrno od plevelu, protože ty vyšší energie způsobují, že dobro brání dobro a zlukuje se s dobrem, ano. A zlo zase brání zlo. To se pozná, to různý hovory třeba lidí jsou někde třeba v práci, v dílně a teď se baví, viděl jsi ty zprávy, jak zbyli tu ženskou, ukradli 3 miliony
A teď to tam vidíš, jako, jo. Někteří chlapi říkali, prosím tě, to musí být hrozný, že to asi by to byla tvoje manželka. Tak už nemusí ani vidět jejich auru, jo, a už vidí, že oni brání to dobro. A druhý, já bych jí taky dal za ty peníze. Víš, jako, že to, no, to zlo brání to zlo, no, a dobro brání dobro. A to takhle můžeš zjistit i v různých kolektivech, jaký ty lidi jsou. Jak říkal, podle skutku je poznáte. No. Podle ovoce, že jo, ne podle mluvení. Je to tak? Takže ty tlaky, máš pocit, že se neustále zesilují? Zesilují se. Já i to vidím, ty energie jsou vysokovibrační a je to těžký. Proč se to děje? Jak bys to mohlo popsat? Aby se zvýšily vibrace planety Země a lidstva? Ano, aby se zvýšily vibrace planety Země a lidstva, aby jsme převibrovali do vyšší dimenze. Přesně. No. Že nejhorším vlastně ta temnota teď dělá to, dříve sekali hlavy a mučili a tak, a dneska tady ty bytosti tmy používají strach a posměch. Přesně. Strach a posměch. To je obrovská zbraň. Já už jsem tady jednou říkal, co to je duchovno. Taková skrytá manipulace je to. Přesně tak. Člověkem. Duchovno znamená, že chci být lepším člověkem, chci se zdokonalovat a chci vycházet s lidmi, s přírodou, ale duchovno taky znamená, že to, co vím, budu učit anebo oznamovat dalším. To patří k tomu duchovnu, protože my tady nejsme telepati. Já jim tady budu stát, budu vyzařovat a oni budou mít ty informace. My musíme mluvit. A právě někdy říkám, hele, a když tady to všechno znáte, tyhle ty věci, proč o tom nemluvíte v práci? Ježišmana, to by se mi smáli, jako. Zase ten strach, jo, z těch lidí, že jo. Říkám, no jo, ale vy tam nesete za ně zodpovědnost. Kdo jim to tam řekne? Teď já mluvím odmala s těma lidma, byl jsem zablázen a smáli se mi sektář a všechno možný, pán Bíčkář. No a kdybych s nima nemluvil, ty lidi jsou dneska už někde za horama, jako duchovně už vyrostli. A kdybych jim to neříkal, tak ty lidi se neotočí, že jo. Jsou tři body. Informace, pochopení a čin. A bez toho, když jim to někdo neřekne, tak oni za to nemůžou. Oni se tím můžou smát, že jsi divná pambíčkářka, budou si dělat s tebe legraci bráci. Ale až by to a ty nosíš někdy tu kápi takhle s tím provazem, jako jsi budou ukazovat na tebe, budou tě zesměšňovat. No ale zase, jde ti no, o to. No, jsem si to odžila snad, odžila doufám. Jsi to. No, tak jsem, no. A taky jsem si to ale užila, už jsem si to vybral, doufám. No. Bo je takový ty začátky a až tě, se ti někdy lidi bojí, že jo? No, se ti vyhnul jako pojišťovákovi. Jo, to jsem chtěl k tomu ještě říct, teďka jsme na to narazili, že spousta lidí se mě ptá, jaký je člověk, nebo jestli přejde přes to soužení, který bude. Víš, jako to soužení, který nastane, ten zrak vlastně začalo tím slunečním zábleskem, který tak má volná plazmatická půjde a všichni, co mají tmavou auru, dělají velký zlo a jsou nenapravitelní, jak schoří. A ty lidi se mě ptá, jestli přežijou. Já říkám, ale já nejsem Bůh, jo. Ale uvědomte si jednu věc, že ten stvořitel, on nemá zájem zabít ty lidi. Ano. To je to, co ty lidi furt navibrovat, aby jsme byli světelné bytosti. Ale tam je třeba si uvědomit, že ty síly sem nejdou zachránit duchovně vyspělý světelné bytosti. Protože to by sem ani chodit nemuseli. Oni sem přijdou zachránit zubožené lidstvo, které bylo programovatelné, války, otroci do práce museli chodit, jo. To znamená, že kdybychom měli přežít jenom podle toho, jak se chováme, tak jsme všichni mrtví. Víš, jako, a to je třeba si uvědomit, že ten tvůrce má vlastně nejvyšší stupeň lásky v sobě, takzvaný agape, pátý stupeň. To nikdo z nás nemá, takhle milovat nikdo neumí. A to je jako kdyby si měla dítě malý ve třech letech a ukradne autíčko a ty ho zapálíš za to, nebo budeš mu někoho zabiješ, jo. Víš, jako, že to přece. On je malej, ty mu to vysvětlíš a moc se změní. Čili prostě nejde o trest. Nikdo nechce potrestat lidstvo. Jo. Jenom chce zvednout lidstvo do nějakých vyšších rovin nebo prostě vibrací, ale musí samozřejmě se tady vyčistit, protože jinak by se to v životě nezvedlo. Že jo? Přesně tak, protože ta hrstka, která tady vlastně vládne na tom světě, co dělají to zlo, války, aby lidi měli peníze, aby jedli jedovatý věci, aby jedovatý léky, tak ty vyloženě škodí tomu lidstvu nebo ničí planetu, tak o tady ty se jedná. A ty, když se odstraní, to jsou nenapravitelní egoistický lidi, tak zbytek lidí, když se převychovají, tak bude dobře. Přesně tak. No.
Tady jde jako ten půlce spořil ty lidi, dal jim tady tu planetu jako, jako dar, užívání, ale pod podmínkou, že se o to budou starat. A když budeš mít hotel, postavíš hotel, budeš majitelka hotelu a dáš tam nějaký svůj řád a lidi tam budou trhat parkety a ničit to, tak tyhle ty lidi vyhodíš, zbytek tam necháš. No jasně, že jo. Takže jenom jsem chtěl říct, že ty lidi by se neměli úplně strachovat tady toho. Měli by si tady to uvědomit, že ten tůlce nechce zabít ty lidi, on nechce převychovat. On po nás chce, a taky s tím počítal, když nás jsem poslal z těch vyšších vrstev, abychom to tady prozkoumali, učili se a učíme se náraz, že se učíme, ale bum, jo, to bolí, to bolí. Ale očekává se, že když uděláme chybu, že si to uvědomíme a že se napravíme. A to je ten, to je to duchovno, to je to, jestli chci vlastně, že jo. Ano, přesně tak. A ještě jsem chtěl, až by zajíval k tomu tématu, jsem chtěl dneska o tom mluvit, co to je karma vlastně, jo. Nebo co to je karma, tak diváci ví, co to je karma. Ale proč je karma? Proč ten stvořitel udělal tady ten systém karmy? No, udělal to proto, protože on stvořil lidi, poslal nás vlastně sem na tu zem, že jo? A my jsme přišli ze zhora, všichni máme vyšší já, to je v duchovní říši. A já už jsem to taky vysvětloval, řeknu to ještě jednou. Proč jsme tady, když máme všechny vyšší já a ten, to naše vyšší já všechno umí a zná, tak co tady děláme vlastně? No, to vyšší já to všechno zná od toho tvůrce, ale pouze teoreticky. Takže vytvořil si takovou sondu, odštěpek v tom hrubém kabátě, aby jsme mohli v těchto hrubých podmínkách s touto vibrací třetí dimenze, aby jsme mohli zkoumat, aby jsme mohli pracovat, aby jsme mohli mít, máme zkušenosti a pomalinku vlastně stoupáme zpátky, odkud jsme přišli a pak se spojí vlastně ten duch s tou duší, s těmi informacemi a s těmi prožitky a ten duch bude dokonalý v tom, že už to nebude znát pouze teoreticky, ale bude mít i praxi a to už má obrovskou hodnotu, že jo. Tak to my tady děláme a ten stvořitel to ví, že to neumíme a že to budeme kazit. Důležitý je, když zjistím, že to je špatně, tak abych to změnil. No a teď jsou dvě skupiny lidí. Jedna skupina lidí, která chce duchovně růst a chce se vrátit tomu tvůrci, což je v pořádku. Ale pak je skupina lidí, která se staví na zadní, nechce, chce se dělat zlo a místo k Bohu, tak jde od něho. No a právě k tomu slouží ten zákon karmy. Jo? Takhle ten tvůrce zajistí, že se vrátí úplně všichni a ještě k tomu rádi. Protože čím víc se vzdaluje od toho tvůrce, tím ta karma je hrozivější a víc dostává nabičováno, že ten člověk spadne na dno a pak už sám chce dobrovolně a rychle nahoru. Čili je rozdíl, dejme tomu, že třeba dva různý lidi udělali podobný špatný čin. Dejme tomu, že třeba týrali svého partnera, partnerku nebo děti. A v příští inkarnaci, když se inkarnují, tak ten jeden v tom pokračuje, protože prostě to nechce jinak a prostě nechce. A ten druhý si uvědomuje, nebo začíná uvědomovat, možná ještě v té staré inkarnaci, si začíná uvědomovat, že to není správně, že prostě vlastně ty lidi za to nemůžou, za nic nemůžou, že proč by měl ubližovat. Prostě probouzí se a obrací se k Bohu, jak ty říkáš. A teď je otázka, kdy se spustí ta karma z toho minulého života, že se to musí odžít, že ho taky někdo bude týrat nebo někdo mu bude ubližovat. A jak se to naplní, že jo? Tak to je jestli u toho, otázka, co se nechce změnit, co to páchá dál, co to naplní naprosto, na 100%, neli na 200%, protože on v tom pokračuje. A ten druhý, který se poká a je mu to líto, jestli třeba se kus neumaže. Nebo jak to probíhá? To je dobrá otázka, to ti děkuju, to jsi mi přihrála takhle, co jsem vlastně chtěl říct ještě. Když máš malý dítě a dáš mu nějaký trest, že nepůjde ven, no a to dítě se bude vztekat a bude brečet, no a řekneš, a táta, manžel řekne, nebo partner, ale jak pláče, tak mu to odpust.
Jo? A je rozdíl, jestli přijde a vzteká se, že chce jít ven, že má trest, anebo přijde a řekne, maminko, víš, já se moc omlouvám, ale já už jsem to pochopil, já jsem neměl kopnout toho tyčku do té nohy, to musí být hrozný a jako, já už to neudělám, to je fakt hrozný, by to někdo udělal mě. Takže když to dítě pochopí, tak už dál nemusíš ale trestat. Přesně. Jo? A když nepochopí, tak to máš, tak si to musí vyzobat celý týden, bude doma. Tak od toho se odvíjí. Jo? A teď ale co se stane? Protože všechno, co děláme, tak se někde zapisuje. No. Čili začíná tam se nabíhat nebo načítat nějaký karmický záznam. Co se stane s tím karmickým záznamem, když teda my se lepšíme, no, napravíme se, ale on stejně zákonitě automaticky se musí spustit k realizaci. Jednoho dne prostě se ta energie uvolní a spustí se. Ale nezapomeň na to, kdo je pánem karmy. Rozumíš? Karmický strážce. Já jsem programátor, já to můžu umazat. Tak a to jsem právě chtěla od tebe slyšet. No, protože jak jsem ti říkal logicky, protože ten tůlce je mnohem inteligentnější, než jsme my, že jo? A jasně, když to dítě to pochopilo, vidím, že to pochopilo, tak mu se už dál nebudu trestat. Máme nad sebou karmický strážce rodu, rodiny a ten vlastně svým způsobem to všechno monitoruje. A když vidí, že se nám to začíná spouštět a vidí, jak se pokáme, že se lepšíme, napravujeme, tak se tomu říká tady na zemi milost? No, že ano. Nám dá, že to umaže? Ano. Zapoustří? Já jsem i říkal už tady, že smrt člověka je daná, jakoby ta svíčka, že tady je zrození, tady je ten konec. A když stvořitel vidí, že konečně už jsme pochopili věci a člověk se chová dobře a teď je připravený se učit, tak tu svíčku může i místo 70 let, tak může žít 95 let. Ano. A nebo obráceně, když vidí, aha, vraždí, dělá strašný zlo, tak místo 65, tak mu to dá na 30, že umře ve 30. Jo? Takže tady ty strážce to... Jako, že to má jako trest. Má to jako trest, ale zároveň pro něj to je ochrana, protože pro toho zlýho. Protože pak nemusí být takhle zkroucený další život. Je, aby nedělal ještě víc zlo. Jo. Takže ta karma se upravuje, ten strážce to vlastně hlídá, že u každého člověka. A vesmír totiž neudělá nic zbytečně. Vesmír nebude dávat do něčeho energii, nebude ti taky ani díl trestat, když mezi tím ten člověk to pochopil, už může dělat dobrý věci. To by bylo proti... Víš, jako proti logice nebo proti mrhání energií. Existuje taková hezká povídka, jak přijde žák ke svému mistrovi a kaje se a říká, jak ho mrzí, co všechno špatného udělal. A ten mistr mu říká, to je všechno pěkný, ale ty to musíš vyrovnat svými činy, dobrými činy. Takže nestačí jenom, že ti to mrzí, ale ty musíš i napravit všechny ty svý hříchy. Takže možná ten karmický strážce, když vidí, že ten člověk, že ho to mrzí, tak začíná umazávat a čeká na to, že on možná půjde i do činu, začne jednat. Přesně tak. Bude dělat i něco dobrýho, bude pomáhat druhým, bude se starat třeba o svoji rodinu víc, prostě nebo bude mít, prostě ty víš, jak to myslím. No, tak to je právě, jsou dva systémy. Je karma, co se lidi pletou, a karmická nádoba. Tak, karmická nádoba, to je pomyslná fiktivní nádoba ve tvém životě. Když člověk dělá zlo, tak ta negativní energie stoupá. A když uděláš zase dobrý, tak se kousek umázne. A teď jde o to, z kolika procent je naplněná tvoje karmická nádoba a od toho se odvíjí potom, jak se ti daří. Jo? Paní říká, pane učiteli, jakou mám auru? Já říkám, paní, já to se mě ptát nemusíte? To je takový alibismus, když přece víte, pomluváte někoho, ubližujete, děláte schválnosti, kradete, tak to přece víte, jaká jste, ne? Já říkám, jestli chcete vidět, jakou máte auru, tak zkoumejte, jestli jsou lidi rádi v vaší přítomnosti a jak dlouho. Protože jestli máte božskou auru, tak lidi sem přijdou a hned odejdou, tak to bolí, píšou a půjdou. A jestli máte hezkou, či máte hezčí auru, tím víc je, ty lidi musí dokonce vyhazovat, nechtějí od vás. Ano. No, takže radím divákům, jestli si myslíte, že jste dobří oblíbení, vidím často v ordinaci, že to ty lidi nechápou, nebo si myslí, že jsou dobří a dělají zle, tak to zkoumejte na tom, jak vaši známí, přátelé a klienti, jestli opravdu s vámi rádi
tráví čas a cítí se dobře. No. No, to je důležité i k tomu přechodu, aby se ten člověk se takhle snažil. Že? A možná by se teď měl snažit o to víc, viď? No přesně tak. Teďka je zapotřebí, aby šel člověk do sebe a aby nedělal zbytečně zle. A ten jeden z těch hlavních zákonů vyspíruje, co za sebe, že to sklidíš. To je ta karma, že jo. Aby usměrňoval své negativní myšlenky? Jo. My vlastně jsme byli stvořeni jako dokonalý bytosti, 100%. Ale momentálně jsme zhrubli a duše je v tělech primitivní vlastně. A když se chceme chovat slušně, tak je to větší napomínání. Už zase tady to děláš, už zase máš na to myšlenky, už chceš zase tady to dělat, přestaň. Když si říkáš, že chceš být lepší. Takže největší práce na sobě je v tom, že ten člověk se musí neustále napomínat. Ale lidi řeknou, to miminko, to je úplně čistý, to ještě nikomu neublížilo. Jo, to má ještě, no to není pravda. To miminko v minulém životě loupilo, kradlo všechno. A to je furt on, ten malej. Takže ta aura kolem něho a ten systém je to jakoby lump z toho minulého života. Jo? Že jsme nedokonalí a že musíme neustále se napomínat, to na těch dětech taky vidíš. Jo? Že to malé dítě, kdyby bylo dokonalý a čistý, tak ho necháš být a ono se bude furt chovat hezky a slušně. A ty ho musíš, nechoď tam, já ti plesnu, nedělej to, nesaj na to. Furt ho musíš napomínat. Jo? A zrovna tak i dospělý. Až to dělat nebudeš, tak to bude z něho zlej člověk. Jo? Takže my jsme v nedokonalých tělech. To je pravda. A potřebujeme hranice, viď? Od toho je ten zákon, toho tvůrce, který přesně věděl, dává nám různý rady, jak to dělat. A nedělá to kvůli tomu, aby nás omezoval. Dělá to kvůli tomu, aby jsme v klíčových svízelých situacích ty naše věci vyřešili s co nejmenším odporem. Jo? Že se o to lidi můžou přesvědčit, že ty zákony, když se do toho řídí, tak udělá to nejlepší, co může. A nemusí, můžeš si to dělat, jak chceš. Jo? Pak bude byt a pak to pochopí stejně. Petě, prosím tě, teď, když tobě chodí hodně lidi právě s těma příznakama, že teda se cítí být pod tlakem a že prostě přestávají spoustu věcí zvládat a že se cítí psychicky špatně, co jim radíš? Jakou jim na to dáváš medicínu? No, tohle je hodně důležitá věc. Já jim nemůžu radit, co mají dělat, ale radím jim principálně. Jo? To znamená, za prvé, minimálně, aby neměli deprese, kolik starostí a námahy je tolik radosti. Kdyby aspoň tohle to dělali, jo, to je třeba i ten zákon té karmy. Tam jde tmavá a hned jako hezká, tak se to smaže. Kdyby aspoň tohle dělali, tak v životě nepadnou, nebudou mít depresi. Jo. No, to je za prvé. No, to je to nejmenší. Za druhý, když mají problém, vážný problém, kvůli čemu nemůžou spát nebo se trápí a bojí se toho, tak musí ten problém co nejrychleji posoudit, vyřešit a zahodit. Ano. Protože jinak ten mozek vlastně neustále straší toho člověka a tím pádem mají z toho mysl podnětí emoce, ty vybuchnou, to je po žlázách a je konec. A pak potřebuje prášek, že jo? Přesně. A to vlastně, my tady nejsme proto, aby jsme ta duše, aby takhle jsme koukali a sledovali film, jo? My jsme od toho, aby jsme, když máme problém, aby jsme toho vyřešili. Nejenom, aby jsme ho sledovali. A ty lidi tím, že vlastně budou ty prášky, tadyhle ty, tak on je utlumený a nemyslí na to, že jo. No a tím se vyhýbá té zodpovědnosti. To teď nemyslím, aby nebrali prášky u doktora, ale zkrátka na tom začátku je třeba ty věci řešit a ne, že má problém a hned s ní prášek, že jo. Musí ten problém vyřešit a pak už nic nepotřebuje. Přesně tak. No. A navíc, kolikrát to řešení člověka nesmírně posouvá, že? No jasně. Když si uvědomí spoustu věcí zpracuje. Ty nejtěžší problémy pro tu duši jsou nejlepší, že? No. A hlavně, když tím projde třeba žena rozvodem, brečí, trápí, milovaný muž jí uteče, a když to zpracuje a dokáže to, tak potom umí perfektně poradit dalším. Jako. Ano. No. Takových případů asi máš hodně, viď, v poradně. No, hodně. A teď za poslední dobu dělám i takový jako poradnu. Jo. No a snažím se podle těch zákonů vesmíru jim radit. Většinou to vždycky je v těch rodinách, že jeden z nich je sobec. Jo, to je úplně jasný všude. Jeden je hodný a jeden je sobec. Mm-hmm. No.
Protiklady se přitahují, viď? No, že dva sobci vedle sebe už by měli velký problém. Dva sobci by byly jako když je slepej se slepým a spadnou do jámy. Jo, to je jednoduchý příklad. No. Ano, máš pravdu, no. Já těm lidem radím, v těch partnerských vztazích všechny ty nemoce vychází většinou z těch partnerských vztahů, jo? Že se neumí chovat. Já říkám, když spolu ty rady vlastně s tím dávám těm lidským chlapům, že přijde paní v 70 letech a říkám, paní, jste šťastná? No, nejsem, a životě jsem nebyla. Jak to? No, manžel je zlej a prudký a prostě si ho brala. No, on byl do mě tak strašně zamilovaný, on mě tak strašně miloval. No a aby jeho? Já jeho ne. A prostě si ho brala? No, protože on byl do mě zamilovaný. Tak tohle to se, tady těch případů je hrozně moc, jo. To je ten nesmysl. A proto radím lidem, mladým i starším, to je jedno, že do partnerství se vstupuje tak, že to je ženská, chlapi, držte mě. Víš, jako, to je ženská, jo. Sláte, musí tě hodně oslovit, aby to vydrželo na celý život. A, nebo ty, ježišmane, to je chlap, ženský, podívejte se, to snad není muž, já omdlím. Víš, jako, protože když to má být na celý život, tak to musí být někdo, kdo opravdu tě hodně osloví a kvůli komu jsi ochotná, když je házka, se rychle udobřit, protože se ti pod něm stýská, aby nedostávala panu si jenom ponožky, koupíš mu lepší dárek, když ho miluješ, máš ho rád. Víš, tak a další věc je, že se nemusíš dívat na jiný chlapy okolo. Protože já, když jsem skončil s bývalou partnerkou, tak jsem prosil Boha a řekl jsem, Bože, prosím tě, pošli mi ženskou, já nemusí vařit, uklízet, jenom chci, aby byla hezká a aby byla hodná. No a to mi poslal. Takže takovou... teda postala, až k tomu krásná blondýnka s modrýma očima, viď, no, štíhlomka. Ale já jsem byl na jednom úřadě, já to nebudu jmenovat, a tam byl za mě jeden úředník, byli tam ještě k němu tři sekretářky a on je takový hodně na ženský, víš. A on mě takový zvědavý a říkal, pane Nevídek, kde jste za takovou krásnou ženskou? A já říkám, no, vy jste nějak čaroval, nebo co jste udělal, jak jste ji získal? Na co jste ji dostal? A říkám, na pohled. A on, na jaký pohled? No, tak jsem se díval. A jak jste se díval? Takhle, a on. No. A řekl jsi mu, že to byl vtip? Tak. Nebo jsem to nechal? Já jsem chtěl to zkusit taky, když to je s kouženskou. Rozumíš, jako, že se pak se pobavím já, až to řekne, jak to bylo. Jo, kdyby to bylo všechno tak jednoduchý, viď? Bylo, no, pak ta Jana mi donesla banán. To máš za odměnu. No. Protože potřebuješ i zázemí, že jo? Hodně pracuješ, hodně dáváš. Potřebuješ prostě žít s tím pocitem, že když přijdeš domů, že tam je hodná, dobrá žena, krásná žena, která tady je pro tebe. Jo. Prostě jako vyvážení. Tak to právě říkám taky klientům, že já jsem už tady mluvil katastrofa. Svůj dá celá červená, tak se omlouváme. Já říkám ženským, co pracují, léčí a dělají různý tady ty metody, tak říkám, když tu lásku dáváte těm lidem, tak tady vám někdo musí dávat. Přesně tak. Když ne, tak padnete. Jo? Přesně. Akor ty duchovní lidi jsou hodně citliví, tak ty tu lásku potřebují hlavně na to, aby to zvládali. No, tak to, abych neodbočil, takže do partnerství se vstupuje takhle, jo? Aby ti to vydrželo. Mm-hmm. Ale ty lidi takhle nedělají. Opravdu jsem zjistil... Snadky z rozumu, viď? No, z rozumu, ale... No, Jiříku, máš mi ráda. No, Jiříku, my jsme si tak nějak zbyli, viď? Jo? Takhle těch lidí je strašně moc, že má doma bratra, kamaráda nebo dítě, o který se stará, jako. Jo? Hezká. Já mám doma tátu, jo, o kterého se starám. No a ještě říkala paní, že když jako mají mít spolu sex, jo, tak že si jako sedne na postel ten manžel a říká, pojď takový, a ona, a konec. Ježiš, no, to věřím. No. Tak má tátu, který se dívá na televizi a pije pivo a živí ho. No. Tak to je průšvih. No, proto těm lidem, z toho jsou ty lidi ale nemocní potom, jo. Protože nežijou, ta duše potřebuje hlavně lásku, aby to fungovalo. A většina lidí, co jsem zjistil,
žijou průměrně a nic moc. Jako. Oni žijou stereotyp. Práce, rodina, složenky, uhoněný u toho, to vytvoří takovou rouru a 15 let máš pryč stereotyp, víš. Tak jim říkám, spousta ženských říká, víte, ale já jsem mu dávala furt šanci, aby se zlepšil. No jo, ale je 45, pak je 50, 60 a 70 a co. Takže mám taky nějaký kritéria, kde je spoustu taktu, ale přes ty hranice nejdu. To znamená, mám tě ráda, chci s tebou žít, máme spolu děti, firmu třeba, ale potřebuju, aby si změnil to a to. Ale nemusíš to dělat. Klidně si pokračuj ve svém stylu, takhle, jak chceš, ale budeš beze mě. To já takhle žít nechci. Víš, že já mám tady nějaký kritéria, ten je líný, on nechce, tak ty nemusíš, jo? Ale já tě nahradím, já tě vyměním za hezkýho chlapa, za chlapa, s kterým si budu rozumět. Hotovo. A ta ženská začne normálně žít po těch letech a bude zdravá. Bude takhle utahaná, zničená, furt se nervuje a furt doufá, že se zlepší. No. Že nestačí v tom životě jenom, že je hodnej, to nestačí. Ale musí se snažit, že jo? To určitě. No, říkám lidem, jestli to je doma, nebo v práci, nebo hrajou fotbal, že ten člověk by se měl dávat. Že by mělo být, lidi by měli vnímat, že tam si, aby hledali společný body. Aby to kamarádství nebo tu lásku, aby to dávali. Aby nebyli mdlí. Proto žijeme. Ano. No a tím to všechno ovlivňuješ, jo. No. Takže proto i se snažím tu legraci pro ty moje klienty. Jako jednou ještě bych řeknu, měla přijet z televize za mnou, do Jihlavy. Jenomže jak nemám čas, končím noci, tak teď ty vlasy vyrostou hrozně rychle. No a teď už to nešlo, ani zebe není ničím, už jsem, co mám říkat s tím dělat. A už jsem byl v té Jihlavě, byla sobota, tak jsem si v odběh z ordinace a tam mají takový velký market city v Jihlavě, to jsou ty samé ty krámy, jo. A teď, bože, prosím tě, ať tady kadeřnictví, jo, a teď najednou, teď jdu a koukám, je tam kadeřnictví, tak jsem byl, děkuju, bože. Teď tam blezu, já si chodím takhle obyčejně oblečený, a teď ty vlasy a proti mě ženská, ale už takhle. Už se tam mě takhle šklebila, jako jo. A já říkám, ježišmarja, už zase to. A ona, a už tím hlasem, co chcete? A já říkám, paní, já bych musel ostříhat. No, ale my jsme luxusní salon, tady to stojí 350 korun. Já říkám, no, tak to by mi nevadilo. Ale hlavně, jestli máte šampon na vši. No, tak to teda ne. A já říkám, prosím vás, vy jste luxusní salon a nemáte šampon na vši. Co jste za salon, jako? No, ta se úplně čertila, že? Já jsem si dělal legraci, jsem viděl, že s ní nic neudělám. A takováhle ženská mi na moje vlasy sahat nebude, jo. Tak jsem řekl, no, tak vám děkuju, já si to odstíhám sám. No, našel jsem. No, tak jsem takovou hlavu v televizi a... No. Takže jsi se neostříhal sám. Neostříhal, jasný. Za chvilku měla přes televize a jsem byl to. Takže já mám takovýhle problémy. Nemám nějaký žádný velký, ale takovýhle drobnosti jenom. No. To jsou roztomilý drobnosti. Já si myslím, že kolikrát i někteří lidé, když tak jako přidávají svůj příběh, že i ten je někdy úsměvný a kolikrát ty paradoxy, které žijeme, taky se zasměješ v tom dobrým smyslu. Hodně se zasměju. Přišla paní a měla takového havěřa doma, víš? Havěřisko, také velké ramena, také ruky, také stehniska. Tu taky pekáč buchet měla. A byl to ale hrubián, víš? A tu ženskou furt byl. Přišel domů a hned si něco našel a byl jí, anebo na ní zval. A ona mi chodila do ordinace, pokaždý byla modrá, monokly a to. A jednou přišla, neměla nic. Já říkám, paní, jako, ty jste úplně... A ona, no, ona byla trošku taková labilnější. Ale je to i zároveň pro všechny ostatní ženy, jak perfektně vycházet s mužem, tak tady ta žena to vyřešila. Přišel domů, sundám mu kabát, jo, a hned chodím, jdu a knedlíky, zelí, jo, hlavně maso, jo, sedni si mužičku, sedni si, jes, papej, no a bolí, no. A jak už to dochází, jo, tak hned, zemi to a hned, a zase mu namdává knedlíky, zelí a maso, a on jí, no, pak mu dá pivo, pustí mu televizi a on takhle udělá, už mi nezbije. No.
To je co? Jak nad ním vyzrála. Tak takhle to dělá každý den, že hned mu sundá. Jo? Čili tloustne a tloustne. No, ale nebí její, že jo. Tak se paní s tím takhle poklubila. Takové lidové řešení. Lidové řešení, no, lidové, ale už není modrá, jo. Takže opravdu se člověk nasměje hodně v té ordinaci, ty příběhy. Jo? Ale největší problémy jsou, že ti partneři si neřeknou tu pravdu. Jo? Mně řeknou všechno možné, ale sobě to neřeknou. To je nejvíc smutný. Jako. Oni by si sami mohli ty problémy pořešit. Někdy se stává, že třeba ten druhý se snaží ten problém aspoň naznačit, nebo začne o tom vyprávět. A to ego toho druhého se začíná bouřit. Okamžitě to zastaví a je zle. Čili já jsem to v životě zažila xkrát, že jsem něco chtěla jakoby pořešit, nebo co mě trápilo, jsem chtěla říct. A to ego se začalo bouřit a já viděla jsem, že musím zastavit, protože to nebylo schopný přijmout. To je to. Právě, že jedna z těch podmínek k udržení partnerství je komunikace a ochota se domluvit. To znamená, většinou to dělají chlapy, že ženská s ním potřebuje mluvit a on denně pokoj a prázdně vezma. Tak ale pro mě to je začátek konce. Jestliže se nedomluví s partnerkou na nějaké věci, které ji trápí, tak to už dál nemůže fungovat. To. Tak to, přátelé, nedělejte, protože jestli o tu ženu nemyslíte přijít, tak to nedělejte zkrátka. Jo? Protože se musí ty věci pořešit a chlapi to většinou takhle dělají. Jo? Tak když se mnou nechtějí bavit, řešit problémy. Nechtějí řešit, no tak nevadí, tak dobře. Udělej to ještě jednou takhle, když nebude se mnou tím bavit. No a já tě vyměním za hezkýho a hodnýho. Jo, když se nechceš se mnou bavit o vážných věcech, tak pro mě to partnerství skončilo. A to je jedno, jestli to je obchodní partner, nebo klient, nebo manželka moje. Když se se mnou nechce bavit o vážných věcech, tak já nepotřebuji takový lidi. Proto říkám to moje heslo, to moje krédo léčitelský. Na světě je krásně, ale záleží, s kým prožiješ. Mm-hmm. Já nepotřebuji žít s blechou, s komárem nebo se vší. Že? No a když mě někdo vysává život někomu, jenom tím, že nechce se domluvit, má pak z toho trápení, no tak to je blecha veš a komár pro mě. Mm. Jo? Tak nevadí, já tě nahradím. Motýlka si seženu. Beruškou. No a já vím, že to, dneska, že to není taková legrace, ale ty lidi jsou z toho nemocní. A čekají, že se to změní, ale samozřejmě to nezmění. Že? Tak ty klasické nemoci, jako jsou rakoviny, že jo, nádory různý a cukrovka. To se stalo, s čím mi radí, to byla jenom půlka odpovědi, což je psychika. A druhá je zažívání, střeva, žlučník, dvanásterník. Zkrátka zažívání, ale to pramení právě z toho, z té psychiky, to pramení. Tak s tím chodí úplně nejvíc lidí, jo? Je. No. To je, já už jsem taky říkal, že na tom Androidu dneska udělali, na těch mapách vyznačili záchody. Že jsou lidi, že jo, i mladí. No, na Androidu jde do Kauflandu a musí říkat na záchod na velkou. Jo, protože má řídkou stolici a neudrží to. Tak má Androida a ví přesně, musím tam a tam a můžu jít nakoupit. Tak tohle to je jako, teďka se to děje hrozně moc, tady ty problémy. Zažívací problémy a nadváha, přibírání, no, to řeším s každým, kdo jenom přijde do studia, tak všichni se shodneme na to, že prostě přibíráme, aniž bychom chtěli, jíme stejně, ne-li míň, ale ty energie, jak se sem spouští, prostě ty silný a vysoko vibrační energie, tak to tělo se obaluje a nějakým způsobem jako se chrání a brání proti tomu obrovskému stresu, který má z těch energií, to za prvý a za druhý, tam jsou už další jiný důvody, jo. Tak máme to úplně všichni řešíme nadváhu. No. Že jsme přibrali někdo hodně kilo, někdo míň, ale prostě, že přibíráme. A přitom strava je stejná, ne-li ještě míň. No tam by taky to zažíváš s lidma? Jo. Já jim vždycky radím, tak když to takhle máte, tak jeden den si udělíte švédský stoly a druhý den švédský bedny. A zase švédský stoly, švédský bedny, švédský stoly, švédský bedny. A abyste nepřibírali a abyste měli něco teplého do žaludku, tak vám poradím recept. Nalejte do půl litru vodu,
Vypijte to a břicho si nařejte nad vařičem. No a máš polívku, nemůže ti říct tvůj pán, že jsi nevařila, má něco trpí do žlouku. To nad tím i ženství se stále. To je docela už tvrdý humor. No. Doufám, že ti lidi neposlouchají a neudělej to. No. Když mají doma plynový sporák, nevím, jak by se ho nahřáli. No, zdravý. Tady když jsme se dneska bavili, tak jsme řešili, že ta voda je lék, tak by se aspoň jí poléčil. Ale to všechno směřuje, jak já tě dobře znám, tak to všechno směřuje k tomu, že je čím dál hůř. Čím víc ty máš humoru, tím je hůř. Protože opravdu, je to tak? Ty lidi jsou opravdu zničený, jo, že já se snažím je nějakým tím humorem, nebo jim řeknu vtip, nebo nějakou legaci. To vyvažuješ. Vyvažuju, že ty lidi jako pak jdou spokojení ode mě. A tam jde i o to, že já jim to ukazuju a oni za chvilku jsou úplně jiný, jo, že opravdu se snaží to dělat taky. Znamená to, že máš čím dál víc případů, věď? Jako čím dál víc lidí. Že... No, ale pramení to právě z toho, hlavně z toho partnerství vždycky, většinou. Jo, to je práce nebo partnerství, z toho jsou ty lidi nemocní. Ano. No, ale proto jsem říkal, radím těm lidem, používejte tři systémy stvořitelský. Stvořitel má tři systémy, první je, že něco stvoří, druhý je, že to, co stvoří, může do nekonečna udržovat, a třetí, když se mu to nelíbí, tak to zruší, zboří. No, tak to dělejte. Jo, když je nějaký partnerství a nefunguje to a trápili byste, tak to zbořte a vyměnit. Hmm. Podle zákona vesmíru, když tadyhle je něco dobrýho, tak ta sklenička byla vytvořena tomu, aby, ne aby byla prázdná, ale aby tam bylo něco dobrýho. Když to vypiješ nebo vyleješ, tak se to zase musí dolejt. A to samý v partnerství. Když už to teda nefunguje, no, tak se to vymění a funguje to dál. Hmm. Když to začíná zahnívat a kazit se ta voda, tak se musí vylít, že? A někdy to, i ten rozchod je požehnáním, protože už víš přesně, co už nikdy nechceš a naopak, co ti chybělo. Přesně. No. Jo. Takže většinou ta druhá volba je lepší, pokud ten člověk je nenapravitelný. A potom jsem ještě chtěl říct, že třeba ženská řekne kamarádce, že ty máš takový hodného manžela, ty jsi takovýho hezkého hodného, ty máš takový štěstí. Já říkám, ne, paní, to není štěstí. To je vypilovaný tak s kartama. Ošklivý karty vyházíte, necháte si jenom hezký karty. 7-7 SOSO vyhrál, ale nejprve, abyste to takhle dostala, potřebujete se naučit se chovat se k tomu partnerovi správně. A to platí i, že ženská může být až moc hodná a že neumí říkat, ne, nechá se líbit. To je taky špatný chování. No. Takže až se ta ženská naučí se správně chovat k tomu chlapovi, tak potom už každý život hned na poprvé dostane hezkýho a hodního chlapa a bude se učit jiný těžký věci. No, tak to je, když furt nachází, a já mám zase, a ten zase mi dělá to, a ten mi dělá to, no, protože se neumí chovat správně v tom partnerství. A dokud tu slovní úlohu nedopočítá, tak nemůže nic nedostane. A to neumí chovat znamená zdravá sebeláska, sebeúcta a tím pádem láska, úcta k těm druhým. To je v tom případě, když ta ženská je hodná, ale může být taky žárlivá, může popichovat manžela, že jo? Nebo se o něj nestará, tak to dvě věci. Jo, pak už tam není, ale ta sebeláska zdravá. No. Když někdo žálí, to znamená, že nějakým způsobem si sám sobě nevěří. Jo. A většinou ten žálivě potom zahne. Z pravidla. Protože, no samozřejmě. No. A když ta žena je sebevědomá, tak ten muž se cítí být k ní přitahován. Prostě nějakým způsobem ho neustále jakoby přitahuje a evokuje prostě k tomu, aby se o ní zabýval a všímal si. Čili je to zase o té sebelásce. Je. Petře, spousta diváků si i chválili, jak si minule řešil téma vztah stvořitele k člověku. A v podstatě, jestli k tomu máš nějaké doplnění, vlastně proč vlastně tvoří bytosti, nebo jak se rodí bytosti a vlastně kam s nimi by dál, povídej. No, to je zajímavá otázka a řekl bych klíčová. Proč stvořitel stvořil lidi? Teď on nás nepotřebuje, aby se mu tady kopali zlato nebo mu sloužili. On je dokonalý, ale nepotřebuje nic, takže to je dobrá otázka. Proč nás ten stvořitel stvořil a za jakým cílem a co tady máme dělat? No odpověď je, že nás stvořil proto, abychom se radovali ze života. Hmm. Proč mají lidi zvířátka třeba? My máme psy doma, jo? Bumba, kaka, čůra, veterina, v noci mě zbudí,
jo, ve 3 hodiny, a nech mě Linko, a ona mě volizuje, a tak pojď, vím, že potřebuje kakat nebo čůrat. No a takže stojí to zátěž, jo, peníze, živení, starosti, furt to chce něco dobrýho papat. No ale proč? No protože máme radost. Hele, podívej, jak kaká, hele, jak bumba, jak čůra, podívej si, jak měl. Víš, jako, že to. A to samý vlastně, my jsme byli stvoření z toho důvodu, že ten tůlce měl mít radost z toho, jak my žijeme, jak se chováme, jak tvoříme, že by mu to dělalo radost. Tak to je ten důvod. No a cílem bylo, abychom se radovali ze života. Ne, aby jsme tady válčili, zabíjeli se, mučili, aby jsme chodili do práce, od nevidím, platili složenky, aby byli lidi nemocní, starí, aby stáli. To vůbec neplní ten smysl. Ta sklenička taky není dělaná, abych s tím kopal hlínu. Že? A my ten účel vůbec neplníme. My jsme se měli radovat ze života. To znamená sport, zábava, výuka, cestování, kultura, rodinný život. To jsme měli dělat. A dneska, když potřebuješ sport, kultura, zábava, výuka, no tak musíš do práce, ještě 1-2 brigády k tomu, že jo? Když seš profesorem pro děti, abys to poplatila, no a to vás zdržuje. Tolik hodin musíš do práce, než si něco můžeš dovolit. A tam by to bylo vlastně furt, jo? To byl ten účel. A my, ten zásah, který vlastně teďka přijde, tak ten slouží k tomu, že se navrátíme k tomu původnímu plánu toho tůlce. Když lidi odmítli to vedení toho tůlce, no tak nám spořitel nám dal svobodnou vůli darem, tak nám ji nechtěl brát, tak nám vytýčil ultimátum a řekl, vyzkoušte se všechny možné vlády a ukažte, že umíte, že budete šťastní i beze mě. No a teď to ultimátum bude brzy končit, jo? A potom ten tůlce nezměnil ten plán, on to zkrátka nejde, když ten tůlce něco řekne, tak to platí. Jako. On ho pouze oddálil, to znamená, že to se stane. Jo? Bude tímto stylem života nahrazen tím, co ten tůlce měl v plánu, že se budeme radovat ze života, ale podmínka byla, že on se o nás bude starat a bude nás chránit. Jo? A ne, že on říkal, dokud bude panovat člověk nad člověkem, my jsme si rovní, my jsme neměli být nad sebou, tak to bude jeho vlastní zkáze. No, tak máme se na co těšit. Světlo porazí tmu, to je zákon, vyšší energie přetransformuje tu nižší, že jo? Takže to dopadne to dobře. A v podstatě už se skoro děje, viď? No, už se to děje teďka, že ty lidi se začínají probouzet v různých směrech a zlepšovat se i v tom životě. Už se to děje, no, to jsou ty vyšší vibrace, které teď oddělou i ty rodiny, i ty obchodní partnery a tak, jo. To je pravda. No. Ale musí nastat to, co ten tůlce řekl. Že se budem radovat ze života. Už se na to těším. Já jsem už i říkal o těch buňkách vlastně, že lidi neměli stárnout, neměli vrátit se kůži nebo orgány, aby se oslavovali. Že jo? Jak dlouho bude fungovat počítač, když já budu jeho výrobce? On se rozbije monitor, tak já ho nahradím. Rozbije se klávesnice, já ho nahradím. Rozbije se procesor, já ho nahradím. Akorát ten tůl se to udělal inteligentnějš, že naše buňky se kopírou. Stará buď umírá, tak se zaškrtí a je z ní na 100% nová. A zase stará umírá, zase se zaškrtí a je nová. A pokud by ten tůl se nám dával tu sílu, že by se byl na ně napojený, tak vůbec ani nezastárneš. Furt se to by se kopíroval na 100%. A takhle to mělo být. No. A to takhle bude. Přesně tak. No a pak přijde jenom to, že se budeme radovat z toho života. A já vím, že se toho ještě dožijeme. My se toho dožijeme ještě, no. My jsme vlastně poslední generací. Tím rokem 2012 to spustilo, že jo. To je označení třeba Bibli jako poslední dny. Tý generace vlastně. A 2021 se to má naplnit, dokončit. No, já myslím 22. Plus ale, minus, jasně, že to, no, ono to vždycky má velkou setrvačnost tady na zemi v té hmotě. Tam nikdo, ale jakože no, zase na konci roku 2021, 2021 dojde k tomu zlomu a 22 se začíná konečně jako, že to je až na konci 21. Jo, může to tak být. Myslím jako 21. 12. 21, jakože na zemní slunovrat. No. Se to začne uzavírat, celá ta stará
koncepce. Je řečeno, že o tomto dni a hodině nikdo neví, ani andělé v nebi, jenom otec sám. To znamená, že kdyby ty temné síly věděli, kdy bude konec, tak nás zlikvidují zkrátka. Takže proto to nikdo neví a nikdo nemůže říct ten den a hodinu. Protože je řečeno, že ten den přijde jako zloděj v noci. Jo? Jo? Ale je tam jeden takový hodně zajímavý datum. 22.2.2022. Tam je ta 21, to znamená, že tam je ta nula. A z numerologického hlediska ta nula se mění v to, co je vlevo, to znamená dvojka. Takže by to byly samý dvojky. No, já neříkám, že to je ten den, ale jenom říkám, že je hodně zajímavý, který už nikdy nebude. No to rozhodně. No. To je 3x22? No. Jo, už se na to moc těším. A těším se na další setkání. Jo. Peťo, ne, moc ti děkujeme a přeji ti, aby se ti dařilo, aby jsi byl šťastný, aby jsi měl hodně humoru a vůbec se radoval a dával humor a radost dál lidem. Protože to je taky obrovské léčení. No. Ty léčíš nejenom rukama a slovem, ale v podstatě i humorem, viď? Pokud to ten člověk pochopí, viď? Ano. Proto říkám většinou lidem, kteří odchází ode mě, aby se zabíjeli láskou, krásou, krásnými věcmi, aby se kochali, přírodou a humorem. Mm-hmm. Ale ten humor nejenom pasivně poslouchá, ale i ho dělat. Takže se s vámi taky, vážení televizní diváci, hloučím. A to s mým motem. Na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. Děkuji a naschledanou. Moc hezký.